Já nejdřív řeknu téma panelu a jeho anotaci, teda téma je jasné, umělá inteligence a jak se na ní máme připravit. Zpřístupnění, ono tady dneska už všechno padlo, zpřístupnění online aplikace ChatGPT koncem někdy říjen, listopad roku 2022 vytvořilo zcela nový impuls v diskuzi o umělé inteligenci. V našem panelu se podíváme na to, co tento nejnovější digitální trend přináší do vzdělávání, jak proměňuje české školy, roli učitele i podobu vzdělávání. Ta prezentace nám už dala na něco jasné indikátory. Budeme se tady bavit o tom, co nejvíce v této oblasti potřebují žáci, učitelé, možná rodiče, ředitelé. Hosty, a já jsem tomu moc rád, vezmu to korektně, takže prvního vítám Evu Nečasovou. Dobrý den. Eva je zakladatelka neziskové organizace AI Dětem, stojí za metodikami Hello Rabi pro školy. Pokud se v českých školách hovoří o umělé inteligenci, tak je téměř nemožné, aby tam její jméno nepadlo. Díky, že jste přijela. Druhý host, Honza Tyl. Já už jsem Honzu vlastně tady dopoledne zmiňoval, protože Honza stojí za tím projektem Digitální Havel, takže to už bylo v dopolední plenární části. Honza Tyl se zabývá propagací a vývojem umělé inteligence, založil společnost Alpha Industries a stojí například za těmi projekty digitálních filozofů Matilda nebo DigiHavel. A poslední, nikoli ovšem významem, je tady nejblíže sedící Pavel Hodál. Pavel je učitel na základní škole Bakalka v Brně, kde je ICT metodik. K tomu dlouhodobě vede i jiné školy napříč republikou, tedy k tomu, aby podporovali technologie ve vzdělávání a měli dobře zvládnuté vlastně tu koordinaci ICT. Organizuje také živé streamy pod značkou DigiDay a učitelské konference. Miluje Chromebooky, technologie Google. Ve volném čase objevuje skryté kouty Indie. Pavel pracuje také jako krajský ICT metodik v NPI, zároveň je členem odborné pracovní skupiny pro umělou inteligenci v NPI. Díky, že jsi dorazil. Tak, já se posadím a prosím, mikrofony jsou před vámi, tady je ten bezdrátový, tam ten je potřeba si podávat s drátem. A možná úplně obecnou první otázku, protože ono tady hodně toho zaznělo. Co je podle vás ta největší změna, kterou umělá inteligence teďkon vlastně přináší a samozřejmě bavíme se v kontextu vzdělávání, v kontextu škol? Nechci vyvolávat, tak se zeptám, jestli někdo chce se ujmout slova. Tak já si to vemu. No, tak snad nebudu blekotat, když jsem první. No, já si myslím, že to je hlavně jako pozměnění toho mindsetu, protože samozřejmě spousta lidí, nebo takhle, ještě úplně v obecné rovině, a když se bavím s učitelem, jakože se s ním bavím poslední dobou fakt hodně, protože jezdím po různých konferencích a dělám školení ve sborovnách, tak vždycky je to o tom, že je v tom nějaký strach ze změny, který je prostě potřeba snížit nebo úplně, aby vymizel. Takže oproti té změně jako takhle nějakým způsobem bojovat, ale hlavně si myslím, že ta změna, kterou to teda přináší, je to, jakým způsobem uvažujeme nad tím, za co děti hodnotíme a jakým způsobem vytváříme aktivity do hodin. Protože, jak tady padlo už od Kamila, tak učitelé hodně často, vlastně úplně vždycky, když jsem na nějakém školení nebo na konferenci, zmiňují, že děti budou podvádět díky umělé inteligenci. Pro mě to znamená v podstatě jenom to, že jsme se málo zamysleli nad tím, jakým způsobem teda opravdu proměnit to, co považujeme za hodnotný. A vždycky se učitelů ptám na takové dvě referenční otázky, které mi přijdou hodně zajímavé. Ve smyslu, dokázali byste hodnotit na výbornou práci, která byla kompletně vygenerovaná pomocí umělé inteligence. Tahle otázka je hodně pro učitele, takže jako nastartuje, jakože cože, to je vůbec jako možný, často tak bejvá. A pak v rámci diskuze teda dojdeme k tomu, že to je o tom, že vlastně děti potřebují mít vizi, jak ten výstup má vypadat, že děti potřebují mít dovednosti, aby s tou umělou inteligencí mohly fungovat a aby ty výstupy byly jako takový, jaký si je představují, a ještě navíc to potřebují ověřit, kriticky posoudit. A to jsou všechno dovednosti, kterými bychom měli v těch školách učit a měli bychom vlastně tímhle tím způsobem vytvářet ty aktivity do hodin a za tohle děti ohodnocovat. Takže to já si myslím, že je ta největší změna, kterou to přináší. Tak já bych to doplnil teda nějakým konkrétním příkladem, když jsem přímo ze školy. My jsme v květnu učili
oběhovou soustavu, krev, krevní skupiny a podobně. No a řešili jsme to s umělou inteligencí, takže ta otázka nezněla, nech si vygenerovat referát umělou inteligencí, ale na co by se zeptal umělé inteligence, než vezmeš do ruky to zařízení. No a já jsem hodnotil těch 5 otázek. No a ti žáci, kteří nevěděli, na co se zeptat, tak ty odpovědi prostě nezískali. To bylo velmi jednoduché. Já bych ještě možná doplnil, pro mě to je spíš personalizace. Vždycky jsme si představovali, že každé dítě by mělo mít individuální přístup, ale v poměru 20 studentů nebo žáků na jednoho učitele, 30 i víc, mi to připadá takřka jako nemožné podchytit ty talentované nebo ty slabší žáky a podporovat je. A já vidím třeba v umělé inteligenci krásnou příležitost tohodle dosáhnout, díky tomu, že každý může být důkladně, když to řeknu sledován, tak to zní jako velký bratr, ale může mít vlastního osobního asistenta a výuka může být personalizovaná a tím ji můžeme posunout na úplně nový level. Za mě to je game changer a změna vlastně celého uvažování. Děkuju. Mě teď napadá v kontextu toho předchozího panelu, kdy tady Rado Pitner hovořil, nebo připomínal tu myšlenku Einsteina, že 55 minut z hodiny máme věnovat tvoření otázky, takže vlastně ty jsi to vlastně takhle pojmul, tu výuku. To mi přijde jako hodně zajímavé. Dobře, já se zeptám, my tady hodně často hovoříme, a i to zaznívalo jako v různých příspěvcích dneska, o té individualizaci, jako trajektory individuální toho dítěte ve smyslu jako že se přizpůsobuje to, jak je jeho tempo, tak jeho kognitivním dovednostem, jeho možná i sociální situaci. V digitálních kontextu tomu hodně říkáme, nebo to nazýváme personalizací pro každého žáka. Do jaké míry máte pocit, že se to ve školách daří realizovat? A to nemusí být ani spojeno s technologiemi, teď myslím jako obecně. Tak to je moje první otázka a druhá na to navazující. Jak si myslíte, že to změní umělá inteligence? To bylo v podstatě to, co jsem se snažil říct v tom předchozím, takže za mě to dokáže změnit úplně 100%. Chodí za mnou rodiče, že mají talentované nebo naopak nějak opožděné dítě a jestli se dá nějakým způsobem umělá inteligence k tomu použít. Stejně tak já vidím jako tristní to, že mnohdy děti, když vyjdou 9. třídu, tak vůbec netuší, co by měli dělat a není nikdo, kdo by sledoval jejich zájmy, koníčky. A pokud tohle nezvládnou jejich rodiče a nemají na to prostor učitele, tak i v tomhle může být umělá inteligence úžasným pomocníkem. Takže teď zkoušíme právě experimenty v téhle oblasti. Myslím si, že dneska se to používá málo, nedá se to globalizovat na všechny školy, že spousta škol to má udělané, takže má víc učitelů, má různý způsoby, jak se snaží tohle redukovat, ale dneska to vidím spíš jako zoufalejší a umělá inteligence může být jedním z řešení, které tady k tomu přispějí. Takže máte víru, že se to změní ve školách? Já jsem si téměř jistý, že jo. Je to otázka času. Jo, díky, ano. Tak já opět teda přispěju nějakým konkrétním zážitkem, zkušeností, program, který jsme realizovali. A to je výuka jazyků, protože já učím na základní škole, která má rozšířenou výuku jazyků. A ty naši žáci jsou na škále nějaká A2 až třeba C1 v 9. třídě, takže na úrovni maturity v 9. A pro mě je potom velmi jednoduché, když si pro ně dělám přípravu, tak stanovit, vzít nějaký text a říct, tak dobře, teď mi to pro tyhle dva žáky přepiš do B1 a pro tyhle žáky mi to přepiš do B2 a pro tohohle jednoho žáka, kterýho tam mám, mi to přepiš do C1 v rámci evropského referenčního rámce pro jazyky. A takováhle příprava na hodinu, která je diferencovaná, mi trvá, já nevím, když to přeženu, 3 minuty. No, to, jak se to daří teď, tak tomu já samozřejmě nemám žádný data, ale když se zase bavím s učitelema, tak z toho mám nějaký subjektivní pocit. A to je ten, že některý učitelé mi sdílejí, že se snaží o to jako individualizovat prostě pro ty svoje žáky konkrétně nějaký úlohy. Ty, kteří byli zkušenější, tak tomu používali samozřejmě techniky typu otevřenější zadání, tak aby to bylo pro všechny jako takový, že teda všichni to dokážou nějak splnit nebo na ty jejich úrovni, ale já si právě myslím, že zrovna jako umělá inteligence v tomhle může významně pomoct a vlastně když takhle se bavím s učitelama a ukážu jim, co všechno ChatGPT a myslím si, že i ta 3.5, jo, já bych ji úplně nehanila, jako myslím si, že tam je nějaká jako faktický nedostatky, ale myslím si, že funguje jako dobře i v tom neplaceném režimu.
tak už tuhle chvíli si myslím, že těm učitelům to může významně pomoct. Při generování aktivit do hodin a k tomu, že si tam třeba budou specifikovat, jaký jsou ty jejich žáci, ty jejich specifické potřeby, tak jim to dokáže opravdu adaptabilně, jak je to slovo, prostě na té jejich úrovni poskytnout. Ale samozřejmě já se nad tím zamýšlím z dlouhodobého hlediska. Vždycky je to takový moje zajímavé mentální cvičení, kdy si říkám, tyjo, a jak to bude za 2 roky, co tady vlastně budeme dělat, co bude ten standard v té praxi učitele. Mně to vychází, když si zamýšlím, co bude za 2 roky, tak já si myslím, že bude úplně standardní generovat vzdělávací obsah. Myslím si, že bude úplně standardní, že děti budou používat generativní umělou inteligenci k nějakému svému vzdělávání, ať už v hodinách nebo doma. A tam je to samozřejmě závislý od toho, jaký jsou ty limitace té dané doby. Myslím si v tuhle chvíli, že nemá smysl se zamýšlet na takovouhle aplikací s těma limitama, který máme v současnosti, typu toho, že teda halucinuje a tak dále, že není úplně fakticky jako správná. Myslím si, že je potřeba se nad tím jako zamýšlet ve smyslu toho právě, jak to tady bude vypadat za ty 2 roky a na základě toho vymýšlet vlastně, jakým způsobem v těch školách budeme fungovat. Teď nevím, jestli jsem byla srozumitelná asi. Já myslím, že chceš doplnit. Já bych možná ještě doplnil jednu věc a navážu na Kamila. Kamil říkal, že učitelé si pomocí ChatGPT generují písemky, což je výborné. Ale jim na kurzech vždycky říkám, ano, nechte se vygenerovat písemku, ale nezapomeňte do toho promptu napsat, vygeneruj mi, nebo napiš mi ty správné odpovědi. To je druhý velmi důležitý bod, který nám šetří čas. Ale, a to je asi nejdůležitější, vygeneruj mi kritéria hodnocení. A na to se často zapomíná. Protože já, když potom metodou kopírovat, vložit, tady tyhle materiály dávám do nějakého e-learningu a když k tomu napíšu dobře formulovaná kritéria hodnocení, tak se v tom opravdu najde ten každý. I ti žáci, který by prostě diferenciují tady tímhle tu výuku, protože jim dávám najevo, co všechno budu hodnotit a že to nebudou třeba jenom ta tvrdá data, ty tvrdé výsledky, ale že kritériem hodnocení může být něco jiného, než zvládnutý test na 75%. No. Děkuju, to je zajímavé. Možná mě ještě v této souvislosti napadá, znáte nějaký nástroj, myslím tím softwarový, který by jako v kontextu českého vzdělávání nebo aspoň v českém jazyce jako byl pro učitele už dneska využitelný a vlastně tu individualizaci opravdu nabízel aspoň pro nějaké předměty? Třeba pro přípravu těch materiálů z CIOBOT, který se objevil minulý měsíc, mi připadá zajímavý. Ondra Štefl ze CIO škol si řekl, že nejdůležitější je to, co zase zmiňoval Kamil, taková ta příprava. A proto, jak zase říkala Eva, tady je hrozně jednoduchý si udělat nějaký prompt, který to udělá. A na to už jsou vytvořený nástroje, jako třeba ten SCIOBOT. No minimálně, že ChatGPT prostě tady to nabízí a je to jenom otázka toho, jak to napromptuju. Protože ve chvíli, kdy použiju ty různé techniky, typu hraní rolí, řeknu si expert na didaktiku v předmětu, blablabla, dáváš pouze fakticky správné odpovědi a tak dále. Takovýhle techniky prostě jsou napsané na internetu. Myslím si, že není těžký si je dohledat. Tak potom už právě ChatGPT může sloužit přesně právě k tomuhle tomu a zároveň pro děti. Možná si toho někdo z vás povšiml, tak v ChatGPT před asi měsícem, nebo teď nevím, zhruba přibyly takzvaný custom instructions, což je takový okýnko, který tam můžete najít a můžete tam zadat nějaký prompt a tenhle prompt ovlivňuje všechny chaty a není zapomenut. Jo. To znamená, že v případě, že třeba děti to používají jako personalizovaného tutora na nějaký třeba konkrétní předmět a chtějí si povídat v kontextu něčeho, tak můžou ten prompt vložit do těch custom instructions a potom prostě to nezapomene ten kontext. To můžeme připomenout, že tam vlastně je i funkce sdílení toho promptu, že jo? Takže se to vlastně můžou mezi sebou jako i učitelé nebo žáci jako sdílet, prostě myslím přímo integrované funkce. Honza chtěl ještě? Ještě hyperspace, ale to je experimentální, takže to si nemůže nikdo pořádně vyzkoušet. Takže... A tohle jsou, jestli to dobře chápu, tak to jsou, nebo jestli to dobře znám, tak to jsou jako nástroje, které jsou jako vyloženě spojené s tou umělou inteligencí, ale vlastně nejsou to integrované nebo komplexní systémy pro řízení výuky. Takové tady asi jako přímo ještě nemáme. Já jsem dopoledne zmiňoval právě to Come and Go, jestli znáte tu Kánovu školu, která je vlastně významně jako podpořena teď tou generativní AI, ale ta není v češtině, teda pokud se nepletu, ale jiný systém jsem zatím úplně neobjevil. Tak... Duolingo ještě trošku začíná, ale tyhle ty dva Kana Duolingo jsou jako první, kdo mají úzkou spolupráci s GPT-4.
Mně teď jako přijde, že ty nástroje, a to jako nechci polemizovat, o kterých hovoříte, jsou jako hodně jaksi nejsou prostě úplně určeny pro učitele zatím, jo? Jsou prostě obecní, generativní, generické, nebo jak to říct, pro všechny uživatele, ale jako pokud to chceme dostat jako do mainstreamu školního, tak na to potřebujeme něco, co je specificky, jako že to umožňuje, tak jako máme prostě od Google Workspaceu nebo Microsoft Teamsu možnost vytvářet třídy, sdružovat, já všechny ty možnosti vlastně nějakým způsobem jako kooperovat s tolika třídama, kolik běžný učitel jako učí. Pokud si školy platí, což ale nebývá teda úplně zvykem, Google Workspace a mají Classroom a používají to jako vzdělávací systém ve škole, tak ten Classroom se otevřel i aplikacím třetích stran, takže když je Google Workspace, jako je podmínka je, že Google Workspace musí být placený, tak si tam třeba můžou přidat rozšíření aplikace Knowledge nebo jiný a zároveň rovnou si teda můžou generovat vzdělávací obsah pomocí tady toho rozšíření přímo v Google Classroom. A druhou věc, kterou ještě můžu zmínit, je, že my jsme vlastně tady na to mysleli, protože v tuhle chvíli, že jo, právě jsou to ty rozevírající nůžky mezi školama nebo dětma nebo pedagogama, který se rozhodnou třeba to využívat, nebo třeba někdy, i když ve školách systémově k tomu přistoupí, že třeba chtějí vyučovat s umělou inteligencí, ale někteří rodiče jsou proti, tak ve třídě jsou děti, které prostě smějí a děti, které nesmějí využívat generativní umělou inteligenci, tak to samozřejmě přináší jako hrozně nepříjemné situace. V těch konkrétních, nebo ty konkrétní situace jsou hodně nepříjemné. Takže my jsme v lednu podali grant do Google a ten grant vlastně by měl, ty finance by měly jít na to, že vytvoříme learning management systém, aplikaci, která bude ideálně dostupná co největšímu množství lidí, učitelů a v ní už bude umělá inteligence, bude tam sloužit vlastně k tomu, že učitelům bude generovat vzdělávací obsah, bude brainstormovat, bude generovat hodnocení žákovské práce, bude sbírat žákovský progres a na základě toho bude navrhovat další vzdělávací obsah a generovat vzdělávací nebo jako prostě úkoly. No a ten grant jsme získali, takže my začneme od ledna tu aplikaci vytvářet. Bude dostupná. Cílem je, že prostě by to mělo ideálně sloužit všem, kteří se teda rozhodnou to využívat. A zároveň tam možná trošku padá v tuhle chvíli trošku tu nepříjemný legislativní jak se to jmenuje, limit. Prostě to, že to děti můžou používat až po 13 let. Z mýho pohledu je to strašně pozdě. Jo, protože ve chvíli, kdy vlastně to jako bude implementovaný úplně všude ve vyhledávání, podle mě bude standardem do půl roku, do roku, že takhle vyhledáváme na webu, bude standardem, že to je úplně implementovaný ve všech aplikacích, já vím, že už mluvím dlouho, tak prostě od těch 13 let to nedává smysl, tady ta hranice, takže ale samozřejmě předpokladem, že to bude rychle měnit. To já jsem nechtěl naznačit, že mluvíte dlouho, ale chtěl jsem jako říct, že možná se ty licenční podmínky, které vlastně tohle určují, ale mohou změnit v těch nástrojích, pak ta integrace, to ještě nevíme jistě, že to tak bude. Tak děkuji za odpovědi. Teď jsme se bavili o individualizaci, personalizaci na úrovni dětí. Já jsem si pro vás pro každého připravil taky individualizovanou otázku. Tak jestli můžu začít zase u Evy. My už jsme se o tom sami spolu bavili a tady už vlastně jste trošku odpověděla. Přesto se zeptám, jak se podle vás má změnit výuka informatiky právě pod vlivem, teda míněno na základních a středních školách, pod vlivem umělé inteligence. A to ještě teda jako z mého pohledu pod jako s takovým, když víme, že i odborníci, protože dneska je hodně v kurzu to explainable AI, jo, čili jako snaha dělat takovou AI, která umí vysvětlit, proč takhle odpověděla na ten prompt. Jo, protože to teď dneska není a vlastně spousta odborníků říká, že to je jako problém, že je to vlastně black box a že vlastně i ty, co to jako naprogramovali, tak vlastně neví, co z toho vzejde. Když se zeptáte po druhý na to samý, tak vzejde něco jiného. Jo. Tak jestli i tohle to na to má vliv a jak vlastně změnit výuku informatiky? No, já bych to možná stáhla do nějaké obecné roviny, jak změnit výuku celkově. Já jsem nedávno narazila na tabulku, která vznikla na půdě univerzity v Queenslandu. Tahle tabulka se kouká na to, jaký jsou vlastně výhody v dlouhodobém, ve střednědobém, v krátkodobém horizontu různých přístupů k umělé inteligenci na školách. Je to takový to ten přístup, jako zakážeme AI, nebo ji budeme ignorovat až po to, že vlastně změníme hodnocení celkově, nebo prostě to, jak budeme přistupovat k dětem v hodinách. A já si myslím, že
by to mělo obecně proměnit výuku právě tady v tom, že jako budeme se zamýšlet přesně nad tím, jak zadávat ty aktivity, jestli jako zadávat domácí úkoly a tak dále. Jo. Takže jenže z téhle tabulky vyplynula hrozně zajímavá věc, která je jako ryze konkrétní. Tam byl přístup toho, že budeme změnit hodnocení na základě toho, jaký limity má AI v současnosti. A to se v dlouhodobém a střednědobém horizontu ukázalo jako špatně, protože ta AI se nesmírně rychle vyvíjí, takže my musíme neustále uvažovat dopředu. Tady padlo takový to, jako běžíš dvakrát rychleji a jsi na místě, tak já možná desetkrát rychleji a možná budem jenom trochu pomalejší. Tak jako, a v tomhle tom si myslím, že to je jako velká výzva obecně. Jako jakým způsobem k tomu přistupovat. A mám někdy pocit, že to stejně jako spadne zase na ty učitele, jo? Že tady nepřijdou úplně nějaký jako guidelines, protože učitelé jsou na v té první frontě prostě, jsou tam s těma dětma a jsou to oni, kdo zkoušejí ty různý přístupy, co jim v těch třídách funguje a co ne a tak dále. Jo? Takže jako si myslím, že to je hodně o tom prostě odevřít tu mysl, vzít to trochu víc jako hru, zapojit ty děti víc, na ně jakoby dát tu zodpovědnost za to jejich učení a objevovat společně. A myslím si, že potom ty cesty se začnou otvírat a začneme nacházet to, jakým způsobem třeba tu výuku proměnit. Děkuju. Druhou otázku mám, Pavle, na tebe. O té individualizaci, personalizaci jsme se bavili. Mm-hmm. Cílem je nějaký AI asistent vlastně pro každého žáka. Mm-hmm. Dovedeš si představit, jaký to bude mít vliv na vnitřní motivaci těch dětí? Můžou tíhle avataři nebo případně fyzičtí roboti, kteří se budou jako chovat na základě té umělé inteligence, vlastně přiblížit se tomu, co dneska dělají živí učitelé? Jo, Ondro, já nad tím přemýšlím už rok, protože já to testuju s žáky už skutečně celý minulý školní rok a letošní taky. A dospěl jsem k tomu, že když stanovujeme nějaké cíle jako učitelé, tak ty cíle bychom vždycky měli stanovit společně s tím žákem. Že to není jenom jako můj cíl, který já mu nutím, ale je to společná práce. A ono se to dotýká i té umělé inteligence, protože každý cíl by měl být nějaký, podle teorie SMART, že nějaký reálný, měl by být časově omezený, měl by být zkontrolovatelný a podobně. A spousta lidí si myslí, že stačí tomu žákovi říct, hele, chtěj se naučit násobilku a tady máš ten chat GPT, ale to nestačí. Já s tím žákem musím pracovat, já ten cíl musím definovat, já musím kontrolovat. A já potom, poté, co on ten cíl splní, tak ho musím vlastně posunout dál. A k tomuhle ta umělá inteligence zatím není připravena. Ona je výborná v tom, že mě naučí konkrétní věc, pokud chci. A já jsem v loni někdy, nevím, v dubnu, v květnu, zkoušel takový zajímavý projekt s mými žáky, kdy jsem je posadil do učebny a řekl jsem jim, hele, teď se naučíte tady tuhle funkci v tabulkovém kalkulátoru, já vám neřeknu kterou, a vy na to přijdete a pak si ji naučíte a necháte si ji vysvětlit a pak si to zkusíte aplikovat a pak si to necháte zkontrolovat a tak dále. Nebudu to tady rozebírat, to není podstatný, ale na skupině sedmáků, kterých bylo dohromady 75 ve třech třídách, jsem zjistil, že opravdu jenom malinká část z nich dospěla k tomu zdárnému výsledku. Protože oni se třeba nevěděli, jak ptát. Oni třeba často neměli ani to analytické myšlení, o kterém už tady dneska byla řeč. Tady paradoxně vlastně nová informatika nám pomůže v jakémkoliv dalším předmětu. Oni začínali prompt naprosto hloupě a ta diskuze nevedla k cíli. A pak tam samozřejmě chyběla ta motivace k tomu cíli dojít. Jo. A s tím vždycky ten učitel bude muset pomáhat. Jo. Já jsem z Brna, nebo já jsem z Brna, bych tak jako správně řekl. A my jsme v dalším takovém projektu s těmi žáky programovali. V sedmé třídě základní školy děti, které do té doby měly nějaký Scratch a dětské programovací jazyky, dostali za úkol naprogramovat webovou aplikaci, která skutečně bude něco počítat, překládat do cizího jazyka, nebo bude realizovat nějakou hru. Ono se to povedlo. Trvalo to měsíc. A ty děti v podstatě bez mého zásahu pomocí chatu GPT tak dlouho komunikovali a generovali ten kód, až se jim to povedlo. Jenomže první hodina, a
to byl asi ten nejhorší a nejsilnější zážitek, který jsem z toho měl. Začala tím, že většina dětí, která neměla to logické, strukturované myšlení, se k tomu sedla a napsala, já chci hru. Jo, jako typičtí brňáci, já chci hru. A teď jako čekali, co se bude dít a ono se nedělo nic. Jo, takže jsme se museli vysvětlit v podstatě, jak ten velký problém rozebrat na ty menší problémy, jak ty problémy zadat do toho chatu GPT, jak pracovat s těmi odpověďmi a jak to potom dál zpracovávat. A to ty děti neměly. Tam prostě možná někde byla ta motivace, chyběly tam ty znalosti, ale bohužel teda u spousty dětí chyběla ta základní dovednost vůbec to rozebrat na ty dílčí části. To jsi mi nahrál na otázku, kterou už nestihnu položit, ale chtěl jsem se pak bavit o prompt engineeringu, respektive jak je vlastně teď důležité změnit, tak doteď jsme v informatice učili děti vyhledávat prostřednictvím nástrojů, vyhledávačů, jako je Google a podobně, a teď možná budeme využívat vlastně umělou inteligenci. Ona to časem samozřejmě ty nástroje nějak se spojí dohromady, jo, a tak jak velký bude tento přerod. Ale tak to je otázka, na kterou jsem položil, ale na kterou se nezeptám, protože pro Honzu mám jiný dotaz. Honzo, vy jste pracoval na systému emoční analýzy, při které vycvičená neuronová síť rozpozná pocity v textech a sestaví nějaký emoční obraz osobnosti. Jak je takový systém dneska úspěšný a jestli vidíte nějakou možnost jeho brzkého, případně vůbec použití ve školách? No, to, když jsme pracovali, to byl 2019, první detektor emocí, který měl rozpoznat 5 emocí a dokázal to stejně přesně jako můj tým zhruba. Když jsme si měli vyhodnotit světy emoci a říct, dneska je krásně a svítí sluníčko, tak půlka mýho týmu to dokázala líp než ta umělá inteligence a druhá půlka hůř. Bylo to postavené pro pár expertů tedy na AI, na long short-term memory algoritmu, který byl tehdy state of the art, to nejlepší, co máme k dispozici. A tehdy to byl jako boom, jenže od té doby se objevil Bard, Destil, Bert, Robert a spousta dalších sítí, i třeba postavených na transformátorech hezky. Takže ta přesnost by vzrostla z nějakých 91 až 2% na asi 95 až 98%. Jsou různý způsoby, jak se to dá hodnotit. Čili by byla přesnější než většina z nás a to jsme tady podle mě lepší než moji vývojáři v umělé inteligenci. Ale zároveň už dneska nehodnotíme těch emocí 5, ale máme víc než 50 těch vlastností, které se z toho dají vypozorovat. Zkusil jsem třeba jenom text, když trénu umělou inteligenci, tak dneska ji trénu přes jinou umělou inteligenci a ta získává o různých lidech nějaké informace a pak z toho dokáže udělat psychologický profil, který mi připadá na úrovni průměrného psychologa. Takže dneska si myslím, že by to šlo používat tak, že je velmi jednoduchý po tom, co umělá inteligence bude krátce komunikovat s žákem a mít krásný psychologický profil, včetně způsobu motivace. Jsem člověk, který potřebuje český schválit, jsem emotivně lazený, jsem racionálně lazený. Na základě velmi krátkých, zatím to tak vypadá, tak budeme experimentovat právě se SCIO školou od pátku 13. rozjíždíme nějaký větší test, ale myslím si, že by to během krátké doby jednoho týdne používání aplikace dokázalo poznat i učící typ a způsob, jak můžeme zvýšit motivaci toho daného studenta. Takže jinými slovy jste konstatoval, že i průměrný psycholog se musí bát svou práci. Ten může používat a být z něj nadprůměrný psycholog, ale každýho nabádám, jak je na jakoukoliv profesi, jak se snaží být co nejlepší dokáže. Díky. Je mi to moc líto, ale blížíme se úplnému konci, takže poslední zcela zásadní otázka. Pokud byste mohli mít v učebně nějakého asistenta v podobě humanoidního robota vybaveného umělou inteligenci, jakým jazykovým rodem byste ho označili? Pokud se nepletu, tak máme 3. Mužský, ženský a střední. A případně, jak byste mu říkali jméno? Já už tohle řeším často, protože jsem jich vytvořil jako desítky těch charakterů. A připadá mi zdvořilý si ho nechat vytvořit pohlaví i jméno sám, když mu dám jako nějaký účel. Takže celá řada z nich si vymyslela, pro elektronickou hudbu se pomenovala Molly a dala si ženský rod, ale jako ne tak výhradně ženský, protože v té elektronické hudbě to tak není. A nevím, Matildu možná spousta z vás slyšela, když se bavila s politikama, tak si taky vymyslela ten nás. Většinou je kreativní i vymýšlení názvu, i vymýšlení pohlaví a dokonce si to dokáže rozlišovat ještě přesněji než jenom ty 3. Pro některý z těch citlivějších oblastí tak je znalejší pohlaví než já rozhodně. Tak pro mě zaručeně je to chlap a je to Saturnin, protože to všichni víme. Já k tomu přistupu prakticky. Když je to ten software, tak je to ten, a když je to ta aplikace, tak je... Já vám moc děkuji. Eva Nečasová, Jan Tyl a Pavel Hodál.